Víťo, máte za sebou hodně zajímavou zkušenost s utkáním pod otevřeným nebem. Jaký to byl pocit hrát na stadionu, kde není střecha? No tak jako bylo to hodně dobrý a je to zážitek jakože na celý život hodně a zkušenosti velký z toho turna, jakože z toho zápasu, no, hodně velký. Jaké to bylo mít na sobě dres tentokrát jenom Čech? No tak jako bylo to dobrý, no, ale tak až na to, že jsme prohráli, tak jinak to byl bezva zápas. A i vám se hodně povedlo, dal jste gól, měl jste jednu asistenci. No to jo, no, tak určitě, no. Jaké to bylo hrát proti spoluhráčům z reprezentace? No tak bylo to hodně těžký, páč jsou hodně dobrý a ta Morava je hodně dobrá, no. Co zima, jak jste se na ní připravoval? No měl jsem dva vršky a jako byla tam hodně velká zima, no, tak minus 6 tam určitě bylo. Zjišťoval jste u někoho, kdo má třeba s těmito zápasy zkušenosti, jak se připravit právě na tu zimu? No to ne, protože jako nikdo to nehrál ještě takhle, no, tak ne. Takže říkáte zážitek opravdu na celý život zatím? No to jo. Jak jste spokojený s klubovou sezónou zatím? No já zatím tak bezva, jako jde nám to všechno a bezva, no. Ale asi trošku mrzí to, že se nepovedl ten postup do té lepší poloviny soutěže? No, tak to je jasný, jako měli jsme na to, ale ten poslední zápas se nám nevydařil, no. I vám osobně se daří, protože jste mezi obránci v celé Elliot Extralize mladšího dorostu druhý v počtu gólů s 8 trefami a 9. nebo v první desítce kanadského bodování, tak jak jste vy sám se uspokojený? No já samozřejmě hodně, no. A co třeba rezervy, cítíte nějaké rezervy vy sám osobně u sebe? Tak samozřejmě, každý není dokonalý, každý má nějaké rezervy. A co třeba teda konkrétně vy víte o sobě, že byste měl zlepšit? Tak určitě jako všechno možný, nahrávky a takovéhle možný, no.